Takže, ahoj, vítám vás. Dneska si budeme ukazovat návod, jak si udělat budíky, jak vytáhnout telemetrii z Root Advisora pro Eurotruck Simulator a možná si ukážeme, jak si udělat vlastní tlačítka, vlastní palubovku, zatím neumím udělat. Udělal jsem si tlačítka, které vidíte tady na tomto tabletu. Co k tomu budeme potřebovat? Programy jsou zdarma, jmenuje se SimHub, čili SimHub. Další se jmenuje ETS ATS Telemetry a je potřeba stáhnout do ATS Telemetry skin, neboli plugin, jmenuje se Root Advisor. To si ukážeme v dnešním videu. V dalším dílčím videu si ukážeme to, co jsem se naučil, udělat si alespoň tlačítka pro hru. Mám to nabindované na klávesi, jakožto klávesnici. SimHub umí vyexportovávat data pro Arduino, což je inteligentní plošňák, přes který si můžete vytáhnout například LEDkové osvětlení jakoby pro závodňáky, pro palubovku, budíky si tím můžete napájet, můžete si vyvést a udělat si třeba destičku s přepínačem, s tlačítkama a tak dále. Já, jelikož jsem jiný, nic jim nechce, tak jsem ve výsledku si objednal dva tablety, jeden menší, v kterém mám Root Advisor, malý 7-palcový. Teď mi především došel ten textem velký, Lenovo 10-palcový byl v akci za 100 euro jenom, takže na něm mám budíky. Tady tento už nějakou dobu mám, už nějaký ten rok, jo, takže používám to tak, jak vidíte, mám dva velké tablety a malej právě na toho Root Advisora. Všechno si ukážeme v dnešním videu. Je to tutoriálové video, nejsem žádný Steven Spielberg, takže vyložené video je účelné. Tak uvidíme, doufám, že to nějak z toho pochopíte. Líbí se vám vždycky fotky, když hodím do skupiny na Eurotruck Simulator a tomu podobně, takže plno lidí se na to teda ptalo, jak to udělat, ukážeme si to, je to docela jednoduché, nebude to stát v podstatě ani korunu, pokud nebudete chtít, i když za minimální částku 5 eur je tam donate pro ten SimHub, který toho fakt umí strašně, strašně moc. Je to hodně inteligentní věc, tak proč pány tvůrce nepodpořit? Je to asi nějakých 130 korun přepočtu, možná ne. Nechám na každém z vás odkaz, který budou v popisku videa. Když dáte like, sdílet, follow a takové ty standardní keci všech youtuberů, tak to znáte, budu jenom potěšený. Moji facebookovou stránku Trucker Czech, když budete sledovat, potěší to, Twitch profil a tak dále, a tak dále. Do komentářů mi klidně napište, jestli vám to pomohlo. Koukněte i na další videa. Mám tutoriály na Promoc, mám na Trackbook, jak funguje World of Trucks. A do budoucna přibudou další, co mi napadnou, nejenom o hrách, ale tak i z reálu a podobně. Takže to takový myšmaš kanál. Tak jo, tak jdeme na to. Takže začneme s ETS Telemetry, což znamená, tento software umí emulovat palubovky, umí udělat Root Advisora. A toto je ten důvod, proč já tohle používám. Nevím, nepodařilo se mi moc najít nějaké extra hezké palubovky a tak dál tady přes toho, přes tento software, přes to ETS 2 Telemetry, ale ten Root Advisor je super věc, jo, takže používám v malém tabletu. Takže stačí zajít do Google, napsat ETS Telemetry, hned vám to vyplivne, tady odkaz. Stačí kliknout Clone or Download, Download Zip, to se vám začne stahovat, OK?
jakmile se stáhne, máme tady Telemetry Master, otevřete to. Stačí to skopírovat někam do nějakého místa, aby vám to někdo nesmazal, nevymazal a podobně. Spouští se to přes složku server a tento program ETS2 Telemetry X. Samozřejmě funguje to i pro American Truck Simulator, je to jedno a to samé. Vyhodím si zástupce na plochu, abych ho pak mohl spouštět a tím je to vyřešeno. Po stažení Mobile Route Advisora opět vyhledáte si to přes Google, odkazy budou v popisku. Stáhnete si to, tady máte popis, co to umí, navigace, zobrazení zakázky, jo, všechno vám to ukážu vlastně v videu, jak to vypadá. Umí to zobrazovat i RusMap a ProMods. ProMody a RusMap já nehraju, ProMody jsem dělal jenom pro video a do budoucna, protože ProMods není podporovaný se zakázkama World of Trucks, které já jezdívám. Takže stáhnete si Route Advisora. Rozzipujete. Takže, jakmile si rozbalíte Route Advisor, celou tuhle složku takhle chytnete, skopírujete, vložíte do složky ETS2 Telemetry, do složky server, kde máme hlavní spouštěcí ikonu, do složky HTML a složka skins. Zde vidíte skiny palubovek originál, co tady je. Pokud nyní spustím ETS2 Telemetry, tak nebude fungovat Route Advisor, protože tam není. Takže ho vložíte, skins, vložit. Má to přes 200 MB, vložíte, vyřešené. Takže po nainstalování ETS ATS Telemetry někam, kam jste si zvolili, na disk, tak to zapneme. Objeví se takovéto okno, malé. Já už mám zaplý Euro Truck Simulator, on si to automaticky načte, že je buď zaplý American Truck nebo Euro Truck. V podstatě tady nic s tímto neděláte. A tohle je nejdůležitější adresa HTML5APPURL. Toto vy si skopírujete do vašeho prohlížeče. Jo? Do vašeho prohlížeče si to skopírujete tak, že teda skopírujete nebo vypíšete. Kliknete si na to, otevře se vám internet a toto je vaše palubovka. Takže si to tady nahodím i na tablet, vypíšu tu adresu. A tohle to vy uvidíte na mobilu, na tabletu, na počítači druhém, kdekoliv se cokoliv zapnete. Jo. My chceme v tomto případě Route Advisor, protože palubovku používám přes SimMap. Takže kliknete si na to Route Advisora. Jo. A jedete. Tak, jelikož usínám, tak tady máme
se posunu na Root Advisorovi vidět mapka. Bohužel neumí to přenášet ten červený pruh, jo, tu cestu. Neumí to bohužel tahat z SCSka. Tak, přávám se k počínku. Takže vidět. Přes Root Advisora tady se nám načte aktuální zakázka, kam pojedeme a tak dál. Dá se tady vidět poškození tahače a informace, jaká verze toho Root Advisora máte. Vidíte, dá se tady vidět, jakou máte rychlost, zařazený kvalt, kolik máte nádrží, je tady herní čas, postýlka. Postýlka se vám tady načte, když si zeberu zakázku. Když si zeberu zakázku. Tak, připojím a vidíte, už tady mám komplet informace. Kompletní informace o jobu. Kam jedeme? Čas hruba příjezdu, kolik za zakázku máme, kolik nám zbývá jakoby na tu cestu. A tady toto next stop ve žlutém je, za jak dlouho bude ten váš řidič unavený a za jak dlouho zase musíte hledat odpočinek. Takže vidíte, že na tento jeden zátah tu cestu dáme a potom je pohodička už si naplánovat ten odpočinek. Mapka, vidíte, bohužel neukazuje nám cestu, což je smutný, ale funguje tady aspoň základní mapa. Vycentrovat, jo, přiblížení. Vidíte, jak vyjedu, mapka se hýbe s naší pozicí. Tak. Jak vidno, víc už nám to nejde přiblížit, nevadí. Jo, takže tohle máte. Vidíte, krásně se nám hýbe šipka, kudy má jedeme. O kurva, já jsem blbě najel, dobrý no. Tak, tohle bych měl teda vystřihnout. Tak. To je všechno pro Root Advisora aktuálně.